My zbytečně často věnujeme ve svém životě pozornost věcem, které jsou velmi urgentní, ale ve výsledku nejsou zas až tak důležité. Můžou to být takové maličkosti, jakože se nám rozbije pračka a my to potřebujeme řešit. Je to urgentní, ale je to důležité pro náš vlastní život? Ne, je to praktické a zpomalí nás, když pračka nefunguje. Ale není to podstatná věc našeho života. A pračka je jenom příklad, protože podobným způsobem, jako se může porouchat pračka, se může porouchat i mnoho dalších věcí, které jsou v našem životě velmi důležité. Jsou to naše vztahy. Je to kvalita práce nebo naplnění z práce a aktivity, kterou ve světě děláme. Patří sem velmi naše zdraví a mnoho, mnoho dalších. Všechny tyto oblasti mohou dobře fungovat, když se jim věnujeme proaktivně, když se jim věnujeme preventivně, když o ně pečujeme, když pečujeme o své tělo, když pečujeme o své podnikání, když pečujeme o své vztahy. Tak potom tyto oblasti kvetou. Co se ale stane, když na ně zapomeneme? A to se často v životě děje. Mnoha párům se děje to, že jakmile na svět přijdou děti, nebo začne rekonstrukce domu, nebo obojí najednou, tak už nezbývá čas na péči o vztah. Často totiž nezbývá čas ani na péči o sebe. A to vede k únavě a k vyhoření osobnímu i vztahovému. A najednou se pak děje něco, co nás velmi zasáhne v našem životě. Krize ve vztahu, nevěra ve vztahu, osobní únava a vyhoření. A přitom by se tomu dalo předcházet ve chvíli, kdy rozpoznáme, že nesmíme jenom běhat a hasit požár, nesmíme jenom řešit věci, které volají po naší pozornosti každý den, těch tisíc maličkostí, ale že se potřebujeme pravidelně věnovat tomu, co si přejeme v našem životě vyživovat, co chceme posilovat. Že se věnujeme našim vztahům, že se věnujeme sobě, že se věnujeme své seberealizaci, že se aktivně staráme o radost z naší práce, že se věnujeme svému tělu a zdraví. A tyto chvíle si potřebujeme vytvořit. Vědomě se zastavit a vytvořit. A i se ptát sebe, co si přeju pro tu či onu oblast svého života. Jak si přeju žít partnerství. Jak si přeju žít svůj vlastní život. Jak si přeju žít svůj pracovní život. Jak se chci cítit ve svém těle. Odpovídáme si na to. A děláme kroky proto, abychom našim přáním dostáli. Pro některé oblasti můžeme zjistit, že ani pořádně nevíme, co chceme. A o to důležitější je se zastavit a vzít si ten prostor na to navnímání z hloubky svého srdce, co je to, co si opravdu přeju. Protože když to neděláme, tak nám hrozí únava, vyhoření a krize v různých oblastech našeho života. Krize ve zdraví, krize ve vztahu, krize v práci. Zvu tě zastavit se a spolu se mnou navnímat, co je teď důležité v tvém životě. Co chceš vyživovat, co chceš posilovat, co chceš rozvinout. Možná ti pomůžu získat úplně nový pohled na tvůj život. A na to, co by mě mělo hrát hlavní roli. Už čtvrt století zkoumám a předávám téma, jak najít a naplnit své životní sny a vize. Mými kurzy prošlo mnoho tisíc lidí, kteří si splnili svá přání ohledně kvality života, finanční hojnosti, partnerských vztahů, dětí a mnoho, mnoho dalšího. Zvu tě do online kurzu Jak žít své sny,
ke kterému pak máš přístup na mnoho let a současně v tuto chvíli můžeš zažít mou živou podporu, kdy každý týden odpovídám na otázky, kdy aktivně podporuju účastníky ve skupině. Dovol si vzít si tenhle čas pro sebe a podívat se, jak si přeješ, aby tvůj život vypadal. A udělej proto potřebné kroky. Moc ráda budu tvou průvodkyní. A věř mi, že systém, který využívám, funguje. Funguje mně a funguje mnoha tisícům lidí, které jsem v této oblasti mohla provést.